Vítám vás z Rakovnicka, nedaleko přírodního parku Džbán, z malebné vesnice Lhota pod Džbánem. Mám tu na prodej areál bývalého statku se stavebními pozemky. Celková výměra pozemků je asi 20 000 metrů čtverečních, z toho 3/4 jsou stavební. Na kraji Prahy jste autem za 36 minut a na karlovarské dálnici jste už za minut 10. Ze sítí je zde elektřina a voda z vlastních studní. Obecní vodovodní řad je na hranici pozemků. Odpad je řešen jímkami. Areál nabízí mnoho možností využití. Jako rezidenční projekt pro zemědělskou činnost a chovatelství nebo rekreační zařízení či jiné služby. No, na tomhle bych jel do Prahy asi déle.